Lepší. Mně. Že já nevím, co se tam stalo. My máme tu karabinu, ta karabina spadla. Tamhle je to lanko. Na druhé straně je prostě utržený, vole. Prostě po těch 20 letech, vole, prostě odešlo. Takže potřeba koupit gumový lanko, nebo respektive ocelový lano, který je, vole, v bužírce. Provlíct, vole, a to prostě neuděláš na žebříku. Jo, tam je prostě uražený ten vole, já jsem to koukal ráno, vole, říkám, no píčo, kdo to byl, vole. No, ne, ale levou rukou z metru do té sítě a najednou to upadlo. No ne, tak protože to šmiklo. Takže jde nahoře a dva ho postrkou, že jo? Několikrát by se to šlo, Abecedy, jo, normální 6 abeced, 30 a 2 60. Moc mít jeden velký, já. No, já mu zavolám. Zítra to jsme. To je otázka, to je ne, ale to každopádně. Uvidíme, co to udělá. No je dobrý docela, čekal jsem to horší. Bude to? Takhle.
Takže tady se rozčišují naši borci. Další posádka Channel Group. Tyhle, to tady zničí ještě Tartan Magor. 22. prosince makáme. Jsem si proto hladový po úspěchu. Všechny zdravím, tady Anatolij Žebrenko. Včera to bylo náročný. Lovili jsme maminy. My ne. No, co dá dělat to. Na starým kole se nejlépe jezdí. Zítra nás čeká velký den, protože zde přítomný Vítko Trba se pokusí porazit Petru Procházku. Jo. Petru Procházku. Petru Procházkovou na dřepech. Proto mi těžký. Velkýho Petra Procházku. To tam dám. Další sázku o 35 kg. Přičemž Petr Procházka epicky zadřepoval 145 na 3 opakování. Což znamená, že Vítě, aby ho pokořil, musí zadřepovat těžkých 180 kg. Jak to dopadne, uvidíme zítra. Ne? Co za? Jo. Tak dobrý. To je hodně Na ten standard, na ten klasik. No, co jsem tam dal? Když to prosím tě řekl když to řekl tohle naposledy, prosím tě? Jak bože, trenére, tak co no? Jsme chlapi, ne? Já to žuji 2 hodiny mrtvá, ještě to pláte. Jdeš pak natáčet? Fígl je v tom, nebát se toho, přijít pořádně uvolněný na ten trénink, aby to dobře házelo. To je klíčem úspěchu. Si pořádně poškrobe. To je na tvé kulky takhle. Kámo, kdo to bude stříhat, Vítě, těch 50 minut záznamů, ty vole? Držbu. Aha. Vím, že Vít to nebude. No, jak to vím, no. Respektive to trvalo 3 pracovní roky, podle mě. Zastavte ho. Tak dobrý nebyl. Zastavte ho, když řeknu něco udělá. Prosím. On zase svozil. Zničil, jestli vidíte, tady skurvil svár.